Barley má opravdu dost extrémní dosah, jak můžete vidět. Tak to jdem zkusit schválně, kolik toho náš Barley dokáže. 13 000 jsem tam zahrnul. 13 000 damage per second. Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme speciální video, protože si vyzkoušíme speciální brawlerku a to je Rosa, naše nejnovější brawlerka ve hře. Všechno tohle je možné jenom díky Training Cave, která přibyla v nejnovějším updateu. To všechno nás dneska čeká a nemine. Pokud se ti dnešní video bude líbit, tak bych byl samozřejmě hrozně moc rád za like. Pokud to těmhle si videem dáme třeba 5272 lajků, tak by to bylo úplně super. Pokud ještě nemáš, byl bych hrozně moc rád, kdyby si mi přihlásil odběr. A pokud chceš, tak by si mohl koupit ještě můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku. Díky. Nacházíme se teda ve hře, mám tady selektnutýho Barleyho, rád bych si selektnul tady tu krásnou brawlerku, ale to ještě nejde, ani vlastně ještě nemám unlocklou, nikdo z vás ji nemá ještě unlocklou, i když jako v moment, kdy samozřejmě koukáte na tohle video už, jo, to je jasný. První věc, která mě ale takhle bodá do očí, jsou coiny, který mám nahoře možnost si vyzvednout, jejich 300, je to za překonání hranice 3300 pohárků. Napište mi do komentáře, kolik pohárků máte vy, jestli jste se třeba posunuli, můžete k tomu rovnou připsat, jak dlouho denně jste na Brawl Stars, protože já, pokud se do toho fakt jako hodně opřu, tak možná tak hodinku. Dílu toho nevydržím, pak si vyplácám tokeny a jdu pryč. Máte to tak taky, nebo u toho jste schopný sedět třeba celý den? Napište mi to do komentářů. 300 coinů je mých, mám jich už 1700, prosím. Já mám chuť upgradeovat, jenže už tady mám jenom Penny a Daryla. Daryl stojí 480, Penny taky. Lidi, dneska se budou dít zázraky, jo. Upgradenu Daryla, mám dobrou náladu, mám hodně goldu, chci se toho zbavit. Tak teda upgradeneme toho Daryla. Pak je tady Penny, upgradenu ji taky. Přece jenom pořád mi zbylo 753 coinů a to je dost v pohodě, tím si ještě na nějaký ten upgrade na osmičku vystačím. Nemůžu tomu uvěřit, ale skutečně mám Penny na sedmičce. Momentálně mi tady nesvítí nic, co bych mohl upgradenout a to se tady opravdu dlouho nestalo. Možná bychom mohli dát dneska i opening, když na to tak koukám. Otevřeme si Big Box. Z kterého padlo krásný veliký nic. A jelikož tu chci mít ještě spoustu kvalitního kontentu, tak otevřu ještě malý Brawl Box, jeden jediný, kterým se nachází 14 coinů, Dynamike a Bow. Díky. Další věc, kterou tady vidím, je moje jméno, jelikož má žlutou barvu a já jsem v minulém videu řekl tohle sto. Přestaňte se měnit jména, neskoušejte to, nefunguje to, oni to odstranili. Moje jméno momentálně vypadá takhle. Svorka C, 0, Svorka, Ogit, Svorka, lomeno, C, Svorka. Parádní. I když jsem se tak myslel, pravda, to není, vy jste mě opravili. Částečně jsem měl pravdu, protože oni moje jméno opravdu odstranili, moje barevné jméno. A když si teďka v Trophy Road přejedete až na kraj, kde je profil a vy si rozkliknete tohle tlačítko, který vám umožňuje změnit barvu jména, tak skutečně se mezi těma barvama nenachází barva černá, což byla barva mýho jména ještě donedávna. A já jsem na tu barvu byl fakt pyšnej, protože jsem ji na někom neviděl, byla v celku ojedinělá a fakt se mi líbila. Měl jsem pravdu s tím, že barvu zadělali, už nefunguje, ale barvy jako takový jsou ve hře pořád, jenom ne ty, který jsem měl já nebo který jsem si představil. Nejsou všechny, jich tady pár, ale pořád barvu jména se můžete měnit, nemusíte kvůli tomu ani chodit do nastavení a tam konfirmovat a nevím co všechno, prostě a jednoduše překliknete. Teď si můžu dát zase červenou, moje jméno je červený, teď můžu zase rychle takhle překliknout a zpátky na žlutou, která se mi momentálně líbí nejvíc, protože to tak nějak jako vypadá hezky, mě se tak líbí. OK, tohle je teda změna jména, to jsem se opravil, snad už nebudete mít chutně zabít po nějaký špatný informace opět. OK, podíváme se teda na tu krásnou, no krásnou, nevím jestli úplně krásnou, podíváme se teda na nejnovější brawlerku Rosu, na kterou ještě samozřejmě nejsou ve hře žádný skiny, je to jenom tadyhle ten normální, ten první, a klikneme tady na tohle krásný modrý tlačítko Try. Po stisknutí tohle z toho tlačítka se přesuneme do Training Cave, což má připomínat něco jako Training Camp v Clash Royale, pokud se někteří z vás pamatujete. Pokud chcete, dámy a pánové, tak si samozřejmě pusťte video tady nahoře na kartě, které vám vyskočilo. Je to video, ve kterém jsem se vlastně zabýval updatem a vysvětlil jsem tam nějak tak všechno. Jediný, co jsem řekl špatně, byla ta barva jména a to jsem se teďka opravil, takže to by mělo být snad všechno v pohodě. A jedna z novinek, kterou přidali, byla právě tahle Training Cave, díky který máte možnost vyzkoušet všechny brawlery, které se nacházejí ve hře, a to i s jejich skinama, který nemáte samozřejmě koupený. Jak můžete vidět, Rosa ještě ani není ve hře a já už za ní hraju, jo. Trošku si zopakujeme nějaký info o ní. Rosa je rare brawlerka, její útok funguje asi tak nejpodobněji jako u El Prima, s tím, že je o něco širší. Její super abilitka je štít, který sebere velkou většinu damage, nesebere všechno, nejste nesmrtelný, což jsem si vlastně taky v update videu myslel, že jste po nějaký čas, ale nejste, jenom to vlastně stlumí tu damage, která na vás jde. Dám příklad, někdo po vás vystřelí, běžně by vám ubral 200 HP, tak takhle, když máte ten štít, vám ubere 50 HP, jo? Skválně se
můžeme podívat. Zjistíme se to tady na tomhle robotovi. Ten mi ubral teďka 500, jo, bez štítu, jedním výstřelem. Teďka ten štít aktivuju a koukneme se, kolik mi ubere teďka. Sebere mi 100, což je krásný. To se třeba do showdownu opravdu hodí, takováhle vychytávka. OK, robot je mrtvej. Jdeme si vyzkoušet Rose proti tadyhle s těm velkým sviním. Může hitovat víc cílů najednou, což je úplně super, protože jako tohle je fakt jako rychlovka. Její superabilitka je momentálně úplně zbytečná, protože ten štít tady fakt nevyužívá. A nejde to nějak násobit ty štíty. Jakože byste si dali třeba 2 na nás nebo tak, tak to nejde. Ani se nestane to, že ten jeden by zmizel a zapl by se druhej. Prostě vydržíte, než se vám ten první štít doloaduje, pak až pustíte novej. Pohodě. Jakoby nevím, co bych tady nějak tak moc zkoušel. Tahle věc je super, ale rozhodně v dnešním videu vyzkoušíme víc brawlerů v Training Cave, protože chci si třeba zkusit skiny, které ještě nemám koupený, tak s nima se chce zahrát. Případně brawlery, který vlastně nemám, s nima se tady můžu taky zahrát, jak už jsem říkal, určitě bych si chtěl zkusit Leona. Já se přiznám, už jsem si ho zkoušel asi. Minutu dvě jsem si s ním hrál před pár dněma a musím říct, je to skvělý brawler. I když ho nerfovali, pořád si myslím, že to je jeden z nejlepších brawlerů ve hře. Taky jako ještě aby nebyl, že jo, je to legendárka. A získat Brawl Stars legendárku, to je pěkně na dlouho. No já tady kecám, pořád tady mlátím do toho, z toho robota, už do něj mlátím možná tak minutu dvě. A vůbec nic se neděje, protože má 100 000 HPček, takže na něj kašlu. A nevím, co dál bych ještě jako řekl, nebo zkusil. Ještě se podíváme na ten štít, prohlídneme si tu animaci. Když nasadíte štít, tak jí sem přes hlavu přetáhne nějaká prapodivná helma, a trošku se zvětší a kolem ní se rozsvítí krásná žlutá aura, která má představovat štít. A to je nějak tak jakoby všechno, co bych k Rose řekl. Takhle se ještě můžete podívat, jak to vypadá, když si zaimujete ručně. Její range je opravdu hodně slušný, protože jak jste mohli vidět, tak toho dokáže hitnout fakt jakože dost. Zkusit, jo, takhle až 4 cíle na jednu, co tady takhle vidím. Tak tohle z toho je, dámy a pánové, Rose. S tím, že poslední věc, kterou ještě vidím, v Training Cave vpravo nahoře ještě je takový ukazatel damage per second, kde můžete vidět, kolik poškození během jedné vteřiny jste schopný s určitým brawlerem dát, což když půjdu takhle, tady budu běhat, tak nejvíc, co jsem s Rose dokázal, pokud se neměli, byly 4400, je to možný. Počkám, až tady spavne znovu a vyzkouším to. Aktivuju štít, třeba budu nějaký větší a silnější. 5200, 6000, 6000 jsem tam zahlíd, 6100. 6000 to bylo určitě, 6000 to něco bylo nejvíc a víc už jsem tam opravdu neviděl. Ještě zkusíme na robotovi, jestli se něco stane, ale pochybuju to vůbec, protože nemůžu hitovat takhle víc cílu najednou. Takže 6000 to něco je velice pěkný výsledek. Vezmeme si schválně El Prima, protože to je brawler, který se k Rose nejvíc přirovnává. I útokem, i vlastně raritou, protože El Primo je jeden ze 4 brawlerů, kteří nesou, teďka samozřejmě mezi ty 4 brawlery počítám i Rose, nesoucí rare raritu. Takže El Prima zkusíme si ho samozřejmě s tím skinem, který já vůbec nevlastním, protože kdo by dal 80 gemů do takového skinu. No, věřím, že někdy v budoucnu budu natolik hloupý, abych to koupil, třeba když někdy nebudu vědět, co s gemama, ale zatím ho nemám, zatím s tomu jenom směju. A jdem si vyzkoušet El Prima s tímhle krásným skinem, protože v Training Cave je možný opravdu všechno. El Primovo míření vypadá trošku jinak. Vytáhnu z toho taky těch 6000. 2,7, 3, 2, 9. 3000 jsem tam neviděl, ale nezapomeňme, že El Primo má ještě super abilitku, která je super. Takže to taky vyzkoušíme. Vymlátím to tady. Tak, vymláceno. A vyzkoušíme to znova, s tím, že si tam hezky mezi tyhle ty hošany hopneme. A tohle to bych neskoušel, takže to prostě namíříme takhle a hitneme jich 9 na jednu. Tak schválně, kolik damage získáme. 6200 a víc už asi z toho nevytěším, takže s El Primem jsem byl schopnej sundat víc damage, ale to samozřejmě za použití superabilitky je to takový komplikovanější, ty se nevybějte. Tohle to byl El Primo v Training Cave. Vůbec tady teďka nechci připočítat nějaký damage per second, jenom mě zajímalo, kolik budu schopný s El Primem vytáhnout. Vezmeme si schválně brawlera, se kterým by v Training Cave mohla být sranda, když víme, že tam je naskládaných tolik robotů u sebe. Podle mě by to mohlo být Barley. Vezmeme si samozřejmě Golden Barley, protože to je ještě Barley, který ho nemám. Sice mám hrozně rád Wizard Barleyho a miluju ten efekt toho ohně, ale v dnešním videu chci zkoušet věci, se kterými jsem ještě nehrál, což Golden Barley, s tím jsem skutečně ještě nikdy nehrál, takže jdeme si ho vyzkoušet a chci vidět, jak dobře si poradí s těma robotama, když použiju super abilitku. Jak vlastně vypadá jeho útok? Hezky, hezky. Ta flaška vypadá hodně pěkně, jak máme ten skin, tak ta flaška vypadá opravdu hodně pěkně. Tak jo, super abilitka je načtená. Barley má opravdu dost extrémní dosah, jak můžete vidět. Tak to jdem zkusit schválně, kolik toho
náš Barley dokáže. 13 000 jsem tam zahlíd. 13 000 damage per second. A jak říkám, nekoukám se na to, jenom prostě náhodně zahazuju. Ale jakoby fakt mě to zajímalo, jo, teďka u Barleyho, protože to, co on tady s těma robotama dokázal, to bylo extrémní. Oni zmizejí prostě. Oni prostě zmizejí. Jsou pryč. To byly 3 vteřiny, prostě, jo. To s nikým jiným nedokážete. Barleyho v tomhle modu fakt miluju. Tohle byl teda Barley, koukneme se, koho dalšího tam máme. Vyloženě vyhledávám brawlery, který mají splash, protože kdybych použil brawlera, který ten splash nemá, tak tam toho s tím moc nedokážu. Nesnáším tě, ne, já jsem si chtěl vzít, ne, vracíme se, já jsem si chtěl vyzkoušet tý Bunny Penny skin, který stojí 80 gemů a dámy a pánové, tohle jste tady buď dlouho, anebo ještě nikdy neviděli, nejsem si jistý, ale jdu si zahrát ve videu Penny. Tak jdeme na to, Penny. Chci si vyzkoušet, jak ti to půjde proti tadyhle s těm sviním. Já totiž vím, že Penny, když vlastně hitne nějaký cíl, tak vlastně ta její střela pak pokračuje a hitne víc cílů. A chci vyzkoušet, jak dobře to bude fungovat proti tadyhle s těm potvorám. OK, to by šlo. Jakoby jde to. Jako má ona vlastně super abilitku. Ona má ten kanon, že jo? Tak ten vypadá ale hodně hustě. To vypadá hodně hustě, kanon tady one hituje. No, OK. Tohle je Penny už se na ní zase dlouho nepodívám, ale chtěl jsem si zkusit skin, vypadal velice pěkně, líbí se mi, jak to zpracovali. A poslední brawler, který v dnešním videu zkusíme, je Dynamike, který má taky velice zajímavý skin, má samozřejmě ještě k tomu splash, takže minimálně jeho super abilitka, si myslím, že se do tohohle toho modu bude velice hodit. A pokud nevíte, tak Dynamike má jeden z nejdražších skinů ve hře, ne-li úplně nejdražší, protože jeho skin stojí 150 gemů, což Wow, na zádech táhne kotel, a v ruce má modrý papriky, ještě jsem ho fakt neviděl, já jsem ho ani neviděl nikdy ve hře, to je fakt poprvý, co vidím tenhle ten skin ve hře, jsem ho fakt nikdy neviděl, já jsem ho viděl jenom na obrázku, tak to zkusíme, jak to bude vypadat, jsem velice zvědavý, vypadá to úplně jako tyhle skiny Dynamity, který zahazuje, ale jeho super abilitka, to už bude něco jiného. To bude totiž velký kotel a jak můžete vidět, tak ty brawleri mizí fakt hodně rychle, ne brawleri, sorry, roboti mizí hodně rychle. Počkáme, až se to tady spawne, hodíme tam jeden velký do prostředka a teď se podívejte, jak rychle tady vlastně všechno zmizí. Bum! A je to v háji prostě. Vezmeme si teda ještě někoho posledního, koho si budu chtít zkusit. Budu asi vybírat i podle skinu. Poco je další brawler s nejdražším skinem ve hře, jeho skin stojí 150 gemů. A pokud se nemýlím, ještě jsem opět nikoho neviděl vytáhnout tadyhle ten skin ve hře. Vyzkoušíme si ho, jdeme na to. Ani jsem ho neviděl nikdy v nějakém videu, já prostě opravdu nevím, jak tyhle skiny vypadají, takže jsem fakt zvědavý. Bílej klobouk, červená kytara, v hubě růže, range stejný, jak to vypadá, když vystřelí? Vystřelí srdíčka, OK. Super, zase se dělá práci se skinem s animacemi a pak to nasadí za 150 gemů, to nikdo nekoupí. To je marketing, to je fakt chytrý. Poco je úplně úžasný, o můj bože. Další brawler, který má úplně perfektní splash a nejvíc se do tohohle z toho hodí, takže OK. Takže jo, Poco opravdu nesklamal. Ještě se podíváme, jak bude vypadat jeho super abilitka, samozřejmě tohle to nezabije, to mě jenom uživí a případně mi tohle z toho healovalo moje kamarády, ale jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. OK. Veliký srdíčka, ještě větší než předtím. Tak jo. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem nebo odběrem, který mi můžete samozřejmě přihlásit, tak budu velice rád. Pokud chceš, můžeš si zakoupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku nebo tady nahoře na kartě. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně, vyzkoušejte si Training Cave, protože to stojí za to. A ahoj.